večer. Já jsem moc ráda, že tady zažívám tak krásnou atmosféru a musím potvrdit slova Jiřího Rašky, že tak báječná a krásná akce, kterou vy jste zde uspořádali, tak opravdu nemá obdoby. A já budu muset doporučit těm našim Pražákům, když dělají nejlepšího sportovce roku, aby si tady povolali, prosím, ze zubří některé tady aktéry, protože měli by se od vás leccos naučit. Takže gratuluju, je to tak hezké.